Slovadíků si v Litoměřickém hradu vyslechlo 13 srdcařů a zástupci tří nejkrásnějších provozoven. Srdcaři, místní podnikatelé, byli v rámci druhého ročníku ankety Srdcař Litoměřic oceněni za nezištné aktivity, které odvedly ve prospěch města a jeho obyvatel za uplynulý rok. Ceny a květiny převzali z rukou místostarosty Lukase Vinče a tajemníka městského úřadu Milana Čigáše. Pořádání benefičních akcí, šíření myšlenky fair trade, dobrovolnictví a další. To jsou příklady nezištných aktivit, za které byly předány ceny v průběhu slavnostního večera. Hlasování probíhalo prostřednictvím ankety ve službě Mobilní rozhlas, kde se sešlo 270 hlasů. Nejvíce hlasů v anketě získal tentokrát nadační fond Big Mat Vratislava a Lucie Baudlerových, a to hlavně za podporu projektu Plošina pro Aničku. Na invalidní vozík upoutaná školačka Anička Hrdinová přišla se svými rodiči osobně poděkovat za pomoc. Já moc děkuju Baudlerovým, kteří mi taky pomohli, a děkuju ostatním, kteří mi přispěli na plošinu. Jsme rádi, že jsme mohli pomoct nejenom Aničce, ale tam, kde to jde, tak se člověk snaží. Sami jsme rodiče malých dětí, takže si myslíme, že je nám to přirozeně blízké. A to je právě ten náš největší dar, že můžeme pomoci tomu, kdo si sám nepomůže, a že můžeme strhnout všechny ostatní k tomu, aby malinkatou částí vytvořil krásný a velký celek, a tím je Srdcař Litoměřic a pomoc nás všech. Certifikát města a cenu symbolizující srdce vytvořenou litoměřickým sklářem Janem Huňátem převzali také další srdcaři Litoměřic. Diana Cepníková z jazykové školy Resten, která celý projekt Srdcaři Litoměřic vymyslela a je jeho patronkou. Pekaři Petr Kodis a Eduard Hamele, Markéta Píšová ze studia Oriflame a kosmetiky Oáza, majitelka optiky Iveta Playerová, Petra Dostalová z kavárny Fair Café a prodejní galerie Lorefa, Jan Haslinger a Jana Beldová ze společnosti Reforma Trading, Blanka Bedlivá z penzionu Jotis, Jana Waldhauserová a Miroslav Kučera z hotelu Koliba, Stanislav a Dagmar Hofmanovi z firmy DH Fyzioterapie, Karel Maca z penzionu Dubina, Veronika Wengel z Wengel School a také lékařka Marie Štětinová, kterou přišel na pódium představit zakladatel občanského fóra v Litoměřicích a bývalý politik a evangelický farář Zdeněk Bárta. V rámci večera totiž mohli oceněným poděkovat i ti, kteří srdcaře nominovali, a navíc byl slavnostní akt spojen s představením litoměřických neziskových organizací. Maruška Štětinová je žena z těch žen, které nejsou moc vidět, a přitom jsou důležité pro běh světa. Já v tyto dny nemohu opomenout jednu věc, že Maruška Štětinová byla velmi aktivní v těch prvních listopadových dnech před 30 lety, však také byla městskou zastupitelkou hned v tom prvním období, a byla jedna z těch, které rozběhly město po mém soudu zdravým způsobem. Třeba i ta dnešní slavnost a jiné věci, které zde zažíváme v Litoměřicích, jsou právě díky těm prvním lidem, kteří to tímto způsobem rozbíhali, včetně toho vstřícného vztahu města a neziskového sektoru. Ve druhé části večera předali zástupci Komise marketingu a cestovního ruchu pracující jako poradní orgán Rady města v čele s předsedou komise a zastupitelem města Tomášem Sarnovským ocenění nejkrásnější provozovna roku 2019. Nejestetičtěji působící provozovny vybírali členové komise. Mezi nejkrásnější provozovny, které svým designem a venkovní reklamou jsou příkladem toho, jak by prezentace v Litoměřicích měla vypadat, patří podle komise řeznictví Bůček v Masarykově ulici, Pražírna kávy Zoban v Lidické ulici a restaurant Kapra na Mírovém náměstí. Zástupci tří oceněných provozoven převzali originální skleněnou plastiku, vyrobenou v duchu nového loga města Litoměřice sklářem Jiřím Pačinkem. Smyslem večera bylo nejen ocenit podnikatele, ale také prohlubovat vztahy mezi podnikatelským a neziskovým sektorem, sdílet zkušenosti a vzájemně se inspirovat.